Rihanna na názory ostatních takzvaně kašle. Jak jinak se vysvětlit, že na sebe dobrovolně navlíkla tohle růžové cosi a ještě se tím chubla na Instagramu? Schválně, která z vás byste si tohleto vzala na sebe? I s těmi chlupatými střevíčky. Pink nedávno prozradila, že její manžel vůbec nevnímá, co mu říká. Navíc jí vždycky chválí všechny rozhovory, ale když se ho zeptá, co v tom rozhovoru říkala, tak vůbec netuší. Je fajn vědět, že i ve vztazích celebrit to funguje stejně jako u nás smrtelníků. Sia letos vydá svoji první vánoční desku a jak je u ní zvykem, i obal pojala originálně a neustupuje od konceptu, tedy paruka i velká mašle zůstávají jenom ve vánočních barvách. Nás tahle podivínka velmi baví a na její verze vánočních písniček jsme opravdu hodně zvědaví. I když legendární Cher má to nejlepší ze své kariéry pravděpodobně za sebou, rozhodně to ještě nebalí. Objeví se například po boku Meryl Streep v pokračování muzikálu Mamma Mia. Film jde do kin příští rok v červenci a zpěvačka bude mít na nohou i tyhle abácký botičky.